Byla jsem v Americe a tam právě 9letý chlapeček vzal tátovu pistoli, vstoupil do ložnice, zastřelil otce, zastřelil matku. Když střílel, teda když mířil na sestřičku, ta vylítla, běžela k sousedům. Sousedi přišli, on tam stál a říká, proč nevstávají? A ty sousedi se ptali, jak to, že by měli vzít, si zabil. No, teď ty herci, to, co vidím v té televizi, oni jsou zabití a zase hrajou dál. Vůbec smazala se mu realita s představou. Dneska jsou třeba ty počítačové hry a podobně jsou už na takové v 3D formátech, na takové úrovni, že se to podobá osobnímu zážitku. A skutečně já si myslím, že to podporuje tu agresivitu, která ve společnosti neustále narůstá. To je katastrofa, doslovně. To je prostě o vzorech. Ve středověku na popravy se chodilo koukat, že jo, právě z těchto důvodů. No a to dneska vlastně máme v mediální formě, že ve chvíli, kdy, jak si víme, že určité procento násilných scén zvyšuje sledovanost něčeho a podobně, jo? A ti tvůrci budou bez pochyby argumentovat, no my jenom dáváme lidem, co ty lidé chtějí. Jako jsme v tržním prostředí, tak kdyby oni to nechtěli, tak to nebudou jak si kupovat. Ale oni to možná nechtějí, ale jsou nuceni svojí přirozeností toto vidět, jo? A kdyby se mohli jako svobodně rozhodovat, uvědomí toho, co to s jejich psychikou dělá, tak by to možná nechtěli. A to, že mediální násilí jednoznačně zvyšuje množství násilných trestných činů v populaci, to já považuji za prokázané. Myslím si, že si ty lidi vůbec neuvědomují, ti autoři, který tu smrt dávají jako takový hodně pálivý koření do všeho jídla, že vlastně nás to velmi znecitlivuje na vlastní život a na to, jak zacházíme ze smrtí, viz střelby malých dětí, školáků a nejdramatičtější, co si vzpomínám v Anglii, myslím dvouletý, tříletý děti, čtyřletý děti zabili dvouletý dítě, protože to je prostě něco, co je běžný. Pracuju s mladýma lidma, kteří jsou závislí na počítačích. A co je tam nejvíc baví, je střílení. Je smrt, která jim dává vlastně vědomí nějaký svý identity a, tým, a toho, že jsou někdo, že můžou někoho zabít. A vlastně nepotřebují potom mít vztah, nepotřebují někoho, s kým navážou reálný vztah. Oni navazují tyhle ty pseudovztahy a vlastně ty patologický hráči počítačových her jsou velmi nemocní lidi, kteří žijou ve světě násilí. Tady jde o to, že vlastně sledováním násilných scén je přestává jedinec vnímat jako šokující. Naopak je začne přijímat jako formu normy vlastně, jo? No, přijatelné společenské, jako způsob řešení, akceptovatelného řešení vlastně problémů. Muži, kteří sledovali ve 14 letech televizi méně než jednu hodinu denně, to jenom televizi, to nejenom násilné scény, ale televize, se dopustili ve věku 16 až 22 let násilného činu na jiných osobách v 8,9% případů. Při sledování obrazovky od 1 do 3 hodin to bylo již 32,5%. Při sledování televizní obrazovky déle než 3 hodiny to bylo 45,2%. To jsou dosti tvrdá data. Jo? Další. Studie Washingtonské univerzity naznačuje, že kdyby násilí zmizelo z obrazovek definitivně, tak by ročně ve Spojených státech ubylo až 10 000 vražd a 70 000 násilnění. Odhad. Jo? A potom máte takovou tragédii, co se teďka stala v té škole ve Spojených státech. A já se vždycky nestačím divit, jak se média ptají, jak je to možné, co to bylo vlastně za devianta, nebo... To je nepochopitelné.